Ahoj, jmenuji se Honza Bořil a teď se chystám na Jungle Challenge a můj čas typuju na minutu 30. A nejvíce těším na normální fotbalový a nejméně na fotbalový míček. Počkej. Co to je za bolest? Kolik? Dobrý. Počkej, já jsem říkal minutu 30 z 0. Když se líbí naše video, víc se najdeš tady.